Tak čau lidi. A teď se koukám z okna, ale dlouho jsem jako neviděl Matyho, tak já nevím. Jdu asi do pokoje za ním. Ahoj. Zalez! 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 Zanes, ty malý skřete. Dělej, ty malý skřete. Dělej. A teď tě tady zavřu a zpítuj své svědomí. A teď jdu na záchod. Hej, to malý! Hej, mu krapasta! Cože? Čau! Tak čau.